Mikrofon máte, máme Kateřinu Kramperovou, která nezvládla svůj zápas s Vendulou Žovincovou. Tak co se dělo na tom kurtu? No právě se nedělo nic, to byl asi ten problém. Ne, dneska mi to prostě nesedlo, no. Snažila jsem se to potom párkrát přidržet a dneska prostě nešlo nic. Tam se co ty podmínky počasí oproti včerejšku nefoukalo, ale asi o to většího vedro tady bylo, no. Jo, tak to vedro mi ani tak nevadí, ono zase není tak strašný vedro, že se dalo hrát v pohodě. Podmínky byly si myslím v pořádku, spíš prostě dneska to nesedlo jinak, no. Mluvili jste spolu před zápasem s Vendulou, říkali jste si něco třeba, nebo nějaké rýpací keci, nebyly tam něco takového? Ne, tak my jsme dostatečně dospěli na to, aby jsme věděli, že máme zápas a nebudeme se tvářit, jako že se nic neděje, ale nebudeme se tvářit prostě, že se nebudeme bavit a tak, myslím si, že to bylo úplně v pohodě. Tam se v Olomouci končíte po dvou kolech, co to pro vás znamená teďka do dalšího vývoje, dejme tomu, kam pojedete, kam se chystáte? No ještě tady hrajou Debla a podle toho uvidím, jestli se dostanu do Prahy na 75, nebo jestli tam budu hrát taky jenom Debla a pak musím právě vidět podle toho, jak mi spadne ranking, kam se dostanu, kam se nedostanu. Už tady bylo zmíněno spousta hráček, si občas tady stěžuje, že má zdravotní potíže, vy jste v pořádku stále, je to v pohodě, nebo vás trápí něco teďka třeba po zápase čerstvě? Ne, tak já jsem měla hodně zdravotní problémy na začátku roku, měla jsem hodně antibiotik a prostě nebyla jsem úplně zdravotně fit, takže teprve teďka se dávám dokupy a je to pořád ještě na mě vidět, no, takže ještě to trvá, jsem prakticky 4 měsíce nic moc jakoby nehrála, nedělala a teprve teď se dávám fyzicky do pořádku, no, takže to chvíli trvá. Tak je to právě moc náročné dávat se fyzicky dohromady, ještě u toho hrát tenis, potom třeba s vyhlídkama nějakých výsledků třeba i. No, je to hodně těžký, protože v dnešní době ten tenis je strašně rychle nahoru a jakmile někdo chvíli vynechá, tak prostě trvá hrozně dlouho, než se do toho zpátky dostane. A musím říct, že to je vidět, že prostě minimálně ten půl rok jako člověk potřebuje a ty holky většinou, jak pokračují, tenis nestojí, tak prostě je to náročnější a náročnější, no. O fyzické stránce, jak je to náročné psychicky hlavou to ustát všechno, že to nejde třeba tak, jak by si člověk představoval, tak rychle dát zpátky do pohody. No tak samozřejmě, ta hlava je strašně spojená s těma výsledkama. Kor u holek si myslím, že ta hlava je většinou i důležitější prostě než ty ostatní věci. A jakmile ta hlava není v pořádku, se samozřejmě, což přichází, když nejsou výsledky, nebo když člověk není fit, tak je to náročnější.